U některých verzí podvozek Ford Control se 4 řízenými koly řídí úhel zatočení zadních kol. Při nízkých rychlostech se zadní kola vytáčejí v opačném směru než přední kola, což zlepšuje jízdní chování vozidla a poloměr otáčení. Při vyšších rychlostech se zadní kola vytáčejí ve stejném směru jako přední kola, což zlepšuje stabilitu vozidla.